Krásný letní den. Vítám vás u srpnového hustopečského magazínu. I prázdninové měsíce přinesly zajímavé akce a projekty, které jsme s naší kamerou navštívili. Podíváme se na letní kino, za vinaři i za dětmi na tábor. Ukážeme vám kropící vůz, který se vám snažil aspoň trochu usnadnit život v těchto parných letních dnech a zamířili jsme i na nově zpevněné parkoviště k poliklinice. To je sice pouze provizorní, protože je zde naplánovaná stavba domu pro seniory, ale povedlo se upravit za minimální náklady. A přestože Prim teď hraje letní koupaliště, ani v krytém bazénu se nezahálí. Od září ho čeká kompletní rekonstrukce zázemí. Podívejte se na to nejzajímavější z dění v Hustopečích. Základní škola Komenského má nového ředitele. Od 1. srpna ji vede Jaroslav Vysloužil, který dlouhá léta působil na pozici ředitele základní a mateřské školy v Rakvicích. Horké dny letošního léta zřejmě uspíší i dobu sklizně hroznů. Ptali jsme se vinařů, jak to vidí a zda bude dostatek burčáku na burčákové slavnosti. Hustopečtí kočovníci vyrazili napříč regionem. S pohádkou Zvířátka a Petrovští baví malé i velké diváky a nás pozvali na jednu ze svých zkoušek. Do hustopečských rozpálených ulic vyjel kropící vůz. Zaměstnanci městských služeb se tak snažili alespoň trochu zpříjemnit lidem vedra posledních týdnů. Promítání pod otevřenou oblohou patřil 1. srpnový týden. Počasí přálo a více než 400 návštěvníků si užili letní pohodu s filmy i občerstvením. Nové parkoviště čeká na pacienty i zaměstnance polikliniky. Zpevněné je v části, která patří městu. Druhou polovinu darovalo město Jihomoravskému kraji s podmínkou vybudování domu pro seniory. O tento projekt Hustopeče usilují již od roku 2008 a nyní se dostává mezi priority kraje. Na letních táborech děti tančí, zpívají, sportují, hrají a hlavně si užívají léta. My jsme tentokrát vyrazili na Move Around a malí tanečníci se předvedli přímo na kameru. Hustopečský krytý bazén oslaví letos své 28. narozeniny. Čas se na vybavení a zařízení podepsal a tak v letošním roce čeká zázemí bazénu rekonstrukce. V novém budou šatny, sociálky, převlékárny i vestibul. 5. etapa bezbariérové trasy odstartuje v září. Na úseku dlouhém téměř 1,5 km dělníci zrekonstruují chodníky, doplní obrubníky, vodící linie i místa pro přecházení. To je z dnešního magazínu vše. Příště se podíváme na hody, výstavu k 100. výročí vzniku Československa i na bodování vín. Mějte se hezky, těším se na viděnou.